tady bokem, až skončí, půjdeš po něm. No, tady může jít další. No, můžeš. Hlavu ke stropu. Ještě 3 metry, vydrž to. Konec, můžeš si způlej, nastupuje kolega. Ještě 4krát. Start. Ještě jednou. Hotovo. No, pojď si tady na bok. Až kolega sleze z žilky, můžeš hodit. No. Poslední se. Tak, chcete se ještě dívat? Ještě jo? 10 metrů máš za sebou. Až to jak kdyby se leze na auto, vyplňuje, že to má 30 metrů na výšku. Jak kdyby se leze na auto, to bylo, že vyplňuješ. Nepřijde čurát, pak napít, to je kvalitě to. Skončí a tady kladivo ještě 4krát. Hlavu nahoru a jeden. Kladivo stop. No, zadechal se trochu. Trošku já, že? No vidíš to. To jsme chtěli. To je účelem. No ještě ne. Já ti to trošku zpozdím. Stalo se zrovna to, co jsme nechtěli, o čem jsem mluvil. Víš? Jestli nechceš, tak to nech. Jo? Ještě tě zbývalo 10 metrů, ale.